Právě jsem se vrátil z jarních prázdnin. Byli jsme v Harachově a chtěl jsem tam natáčet random vlog a tady se můžete podívat na to, jak ten random vlog začal. Čau, vítám vás u takového dost random vlogu. Uvidíme, jestli z tohohle něco vznikne. Chtěli jsme sem na běžky, zatím to tak moc nevypadá, protože prší. Takže jsme byli vlastně jenom doma. Pořád pršelo, bylo to fakt docela špatný, ale aspoň jsem měl čas na stříhání a mohl jsem stříhat pro vás videa. Tak jo, už jsme doma, ale dneska bohužel už se nic dít nebude, protože venku prší jako z konve, takže dneska už se ven nepůjde, ale využívám ten čas produktivně. Právě tady stříhám video, nebo vlastně podcast, který už teda asi bude dávno venku, ale takže tak, takže dneska budu jenom stříhat, ještě budu stříhat asi jedno video, ale tím pádem si vypotřebuji všechny videa na stříhání. Ale nebylo to úplně zbytečný, běžky jsme sice nevytáhli, ale vyfotil jsem tyhle ty krásný, pokud chcete vidět ty fotky, jsou na mém Instagramu, běžte tam, uvidíme se u dalšího videa, čau.